Mladí krásní lidé tady používají iPady a různé, já mám pořád jenom ty papíry, no ale tak snad to zvládneme s těma papírama. Takže téma, dneska je 6. kapitola, kázání nahoře, je to trošku předěl, začíná nová série, ale ještě si zopakujeme to, co jsme, aspoň stručně něco, ještě to má nějaký takový dozvuk zvláštní. Nevím, jestli ještě to spravíte trošku. To, co bylo minulé, nebo to, co bylo v těch minulých, ta nová série, Ondra už to říkal, se jmenuje duchovní nebo neduchovní. A my to budeme potřebovat. V jednu chvíli budeme ještě něco z toho, co bylo minulé, potřebovat. Takže jenom stručně, Jose, víc, dělejte víc, než čekají. Nejenom to, co musím, ale to, co můžete. Udělejte něco navíc. Janči potom říkal, dělat to nejlepší pro naše okolí i pro naše nepřátele. A Béďa, člověk, který miluje nepřátele, to je bomba, to je jako Bůh. To je potom o té motivaci, co vlastně děláme a proč to děláme. Co to je vlastně. Takže ta 5. kapitola byla, a tam si vzpomeňte na tom, co tam bylo. Slyšeli jste, že bylo řečeno. Mnohokrát se to tam ozývalo. Slyšeli jste, že bylo řečeno. To je takové víc pro následovníky, pro učedlníky, pro ty, kteří znají, co bylo řečeno, co se dělo nebo co se dálo. Nezabiješ, nepropustíš, nepřisáhej křivě, oko za oko, milovat ti budeš. To se tam všechno ozývalo. A teďka v té nové nebo 6. kapitole je to spíš o budování. O budování v reálném světě, o tom životě v reálném světě. Tam se budeme se dotýkat dávání, modlitby, půstu, životních potřeb, posuzování druhých, vyslyšení modliteb a vyslyšení prozeb. Ale začíná to, a k tomu se hned dostaneme, začíná to docela drsně. Začíná to docela drsně, varujte se, nebuďte, netvařte se, neukládejte si, nemějte. Samé taková to slovesa. A proč? A ta hlavní myšlenka dneska, já trošku to přeskočím, když děláš správné věci, dělej je správně. No, to vypadá jednoduše, je to jasné, jo? Když děláš správné věci, tak co budu řešit. Ale uvidíme, že to úplně tak jednoduché není. Tak podívejme se na ten text, 6. kapitola, první 4 verše. Dávejte si pozor, abyste nekonali svou spravedlnost před lidmi jim na odiv. Jinak nemáte odměnu u svého Otce, který je v nebesích. Když tedy dáváš almužnu, nevytrubuj to před sebou, jako to činí pokrytci v synagogách a na ulicích, aby je lidé chválili. Amen, pravím vám, mají už svou odměnu. Ale když ty dáváš almužnu, ať tvá levice nepozná, co činí pravice, aby tvá almužna zůstala skrytá a tvůj Otec, který vidí v skrytu, ti odplatí zjevně. Takže dneska je to hodně o dávání, ale také o tom motivu, co je. Já mám jednu takovou vzpomínku. Moje tchýně dělala takovou zvláštní věc, která mě přišla trošku zvláštní, ale s postupem času jako jsem přišel na to, že to mělo velmi hluboký základ. Co, tehdy to bylo trošku jinak, že jo, protože když se dávalo do sboru, tak to typicky byla hotovost. S těmi účty se asi tak moc, že jo, někdy před 50 lety nebo 40 se tak moc neoperovalo. A možná, víte co, možná, že nám to trošku chybí, protože dneska ten účet, jako tam něco pošlete, kliknete dvakrát a něco se tam děje, ani nevíte co. Ale když to člověk měl v ruce, no tak ať to zkrátím, takže ona dělala to, že z těch peněz, které měli doma, vybrala ty nejkrásnější, nejrovnější, nejčistší, prostě ty super nejbankovky, protože to patřilo Pánu Bohu, protože to dávala do sboru. Řeknete si, zbytečné? Možná. Ale to něco říká. To něco říká o tom, co měla v srdci. O té motivaci.
o tom, proč to dělala. Že vybrala, skutečně si dala tu práci a že to skutečně prošla a vybrala. Takže je to příklad. Je to o tom, jakým způsobem to dělala. A to nebylo vůbec jednoduché, že jo, k tomu se taky ještě dostaneme, protože to bylo v době po druhé světové válce, hospodaření, JZD začínalo, že jo, to byly takové ty půdky a jestli někdo přijde do JZD nebo nepřijde, jestli odevzdá svoje pole a svoje krávy do JZD nebo neodevzdá, vůbec to nebylo jednoduché. A možná skutečně vybírala tu poslední stovku, kterou měla, nebo kterou měli doma. A bídala. Takže dávání, různé překlady, a když se podíváte na různé překlady, když dáváš chudým, tady je jeden překlad, nebo když dáváš almužnu, když činíš dobrodiní. Různé věci se tam objevují, různé překlady. A ještě jenom zabrousím trošku do té doby, kdy vlastně to píše, z té doby, v té době bylo docela běžné, a možná si to pamatujete z pohádek, kde to taky tak je tak trošku znázorněné, že dávat dar bylo docela něco obvyklého, něco normálního a byly to různé věci od jídla přes šperky, zlato, ovoce, nábytek, věci k jídlu, jako nějaké příbory. Prostě byly to věci různé, ale ten způsob toho předání klidně byl takový demonstrativní, takový veřejný nebo public, jo? Že to v podstatě bylo takové oficiální nebo obřadné předání. To k té době patřilo. Nějak prostě to tak fungovalo, nějakým způsobem to dělali. A s tím taky souvisela jedna věc, že odmítnutí daru, odmítnutí takto prezentovaného nebo takto poslaného daru, často třeba i přes prostředníka nebo přes služebníka svého. To odmítnutí bylo docela takové jako neslušné až jako urážlivé. Že to my už neznáme moc. Já mám jen takový příběh, nebo krátkou takovou vzpomínku, protože u Marti a Jiřího, že oni nějak rekonstruují barák, tak já tam dělám elektriku, a nebo už je to skoro hotové a když to bylo v průběhu, byli tam chlapi, takže potřebovali elektriku, tak jsme si půjčili elektriku od sousedů. Prostě jsme natáhli šňůru, že jo. A já když jsem to, potom už jsme skončili, tak už to fungovalo, bylo to asi 3 dny, tak jsem koupil kafe a šel jsem k těm sousedům jako poděkovat a jakože jim něco dám za to, za tu elektriku. No oni tak jako velmi slušně odmítli, jako že to nestojí za to. A tak pro nás, nebo pro mě už to neznamenalo nějakou, že jo, něco pohoršujícího, nebo něco, co bych nějakým způsobem řešil, nebo to musel strávit ještě 3 dny nad tím dumal a přemýšlel. Ale v té době to bylo jinak. V té době to fungovalo trochu jinak. Takže dávejte si pozor, abyste nepředváděli své dobré skutky lidem na odiv. Jinak totiž nemáte odměnu u svého Otce v nebecích. To je silné, to je drsné. Jenom to domyslete, co to všechno znamená. My se k tomu ještě vrátíme. To je skutečně jako drsné. A jádrem, to už tušíme, že jo, jádrem je motivace. Proč to děláme a co zatím vidíme? Protože spravedlnost konaná před lidmi, spravedlnost nebo dobré skutky nebo dobrodiní, to, co děláme před lidmi. A nebo spravedlnost, dobrodiní, dobré skutky, které jsou zakotvené na Ježíši. Protože to prvotní, co je Pán Ježíš a to, co on udělal, protože on působí změnu srdce a to působí změnu mého srdce, změnu tvého srdce. A to potom působí tu motivaci. To potom iniciuje tu motivaci. Tu motivaci, která je správná. To je to o tom, když děláš správné věci, dělej je správně. Že když dělám správnou věc, ještě neznamená, že to dělám dobře. Že to dělám správně, že ta pohnutka je správná, že ten proces, kterým to dělám, je správný. A Bedřich o tom mluvil hodně. To je o té motivaci a budeme o tom mluvit a musíme si to připomínat. Protože vzpomeňte si, co říkal,
že když byl někdy na těch rybách nebo slyšel o rybách jednou, tak a je to někde v zimě a jste u rybníka nebo u řeky, tak tu díru, kterou si uděláte, musíte pořád obnovovat, protože jinak by vám zamrzla. A my se musíme vracet a proto jsme tady i dneska, že si musíme připomínat, protože zapomínáme. A zapomínáme to, co, možná ne to, co Ježíš udělal, ale co to znamená pro mě, co to znamená konkrétně pro mě a v mojí situaci. Takže pojďme dál, když děláš správnou věc, dělej ji správně. A tak to vypadá, že i to, co to se tváří duchovně, vůbec tak nemusí být, že spiritualita se dá zneužít i pro moje sobecké zájmy. To je, proč o tom mluvíme. A i při tom dávání, ta motivace, že může být různá, navíc to můžou být různé situace, jenom připomenu dva úplné extrémy, které můžou i při činění dobrodění, nebo když dávám, nebo i finance, nebo prostě chci nějak pomoct. Dva úplné extrémy. Pane Bože, opravdu chceš, abych dal i tu moji poslední stovku? Ale varuju tě, zítra nebudu mít na chleba. To může být jeden extrém. Druhý extrém, vlastně dávám z nadbytku. Mám dost. Dávám mnohem víc, než bych musel nebo měl. A přesto moc to neřeším, protože o tom moc nevím. Je to třeba obrovská částka, ale pořád je to, jako nějak mě to nezatěžuje, nemusím se vůbec uskromňovat. I s tím jsem se setkal, s oběma těmi extrémy jsem se setkal, že to lidé řeší. Jako jak se s tím mám srovnat? Jakým způsobem to mám vyřešit? A když jsem tak nad tím ještě jsem vzpomínal, jako i když jsme to, co jsem říkal, jo, že jsme probírali, nepropustíš, budeš milovat svoje nepřátele, nepřísáhej křivě, nescizolozíš, nezabiješ, teďka máme zase, já se ještě k tomu vrátím, dávej si pozor, abys nepředváděl něco na odiv, spousta věcí. A mně to přišlo, že někdy se zamotáváme do věcí, i do duchovních věcí, do veršů z Bible a nějakým způsobem se v tom neumíme zorientovat. Já jsem to znázornil takhle. Že prostě nám to přijde úplně, jako co je, jako, Pane Bože, co to říkáš? Co to po mně chceš? A já se v tom nemůžu vyznat. A ono to jde ještě zkomplikovat. Ještě si můžeme, jo, jenom prozradím, že tady toto, jo, to je Eulerovo číslo, a my ho, můžeme to komplikovat libovolně, jak chceme, třeba takhle. To je Eulerovo číslo, no. No, to na to máš přijít a já vůbec, jako, že jo, a teď ještě ta otázka je, dokaž pravdivost tohoto tvrzení, dokaž to. No, tak rychle, no, dokaž to. Jestli je to pravda nebo ne. A někdy takové situace můžou nastat, jo? Ale, co tím chci říct? My to můžeme komplikovat. Já tady můžu ještě, že jo, vytvářet různé kombinace a tvary a můžu se do toho zahrabat tak, že už pak ani nevím, jestli jsem nahoře nebo dole, jestli je doleva nebo doprava. A jsem pořád v Božím slově, jsem pořád křesťan, jsem pořád součástí majáku. Ale když se dostaneš do takovéto situace, tak řešení, já nabízím řešení, a ne já, Pán Ježíš nabízí řešení a Boží slovo. Když si dosadíš a postupně si sedneš a řekneš si, hele, tady k tomu vzorci nebo k tomu té spletité situaci, kde jsi nebo kde se nacházíš, tak si vezmi si pár jednoduchých veršů. Toho, který hřích nepoznal, za nás učinil hříchem, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. To je to, co nabízí Ježíš, to, co říká Boží slovo, to, co udělal Ježíš. To druhé, nyní smířil Kristus ve svém lidském těle skrze svou smrt, aby vás před sebou postavil svaté, bez poskvrny a bez úhony.
jsem pořád hříšný, ale Pán Ježíš za mě zemřel. On zemřel za moje hříchy. Ospravedlnil mě. Takže jsem hříšný, ale zároveň jsem bezposkvrný a bezúhonný. Tak mě vidí Pán Bůh skrze Pána Ježíše. A když k tomu ještě přidám, vzpomeňte si na to, že tam bylo plus, že Pán Bůh promluvil ve svém synu, jehož ustanovil dědicem. On je září jeho slávy a otiskem jeho podstaty a všecko nese svým slovem. Co tady k tomu chcete přidat? To je podstata. To je to, na čem stojí naše víra. K tomu už nic nepřidávám. To rovnátko jsem já, moje hodnota v Božích očích, tak to vidíme často. Tak to často vidíme, že moje hodnota v Božích očích, tak co jsem? Jejda, zase toho na mě tolik valí, zase to jsem neudělal, tam to jsem nezvládl. Tam nevím, jak se vyrovnat s tím, miluj své nepřátele, nebudeš křivě přísahat, nedělej něco na odiv před lidmi. Tak si někdy připadám. Ale to řešení je velmi jednoduché. Navíc, nevím, jestli jste to někdo postřehli, nebo jestli už někdo na mobilu to počítal, že zase to není tak složité, že je to na 25 sekund nebo možná na 15, protože to jsou samé kladné konstanty, přátelé, takže to není rovno nule. To prostě už na první pohled nebo na druhý pohled to není rovno nule. Ale to je ono, že já se třeba v tom motám, jsem v tom nějaký zamotaný, nevím si rady, třeba nějaká situace, kde fakt jako si nevím rady. On život není takhle černobílý, že jo, jednoduchý. Ale ta podstata evangelia je skutečně jednoduchá. Je skutečně velmi jednoduchá. A když přijde někdo do mé situace, kde já to ještě kousek vrátím, kde já jsem takhle, to vidím, a přijde někdo do mé situace, nebo přijdu za někým na radu a on řekne, co blbneš. Podívej se, teď to není nula. To nemůže být nula. To prostě z principu není nula. A ještě přijde někdo jiný a řekne ti, podívej se, jak je to s tebou. Jsi sice hříšný, pořád jsi tady, ale podívej se skrze krev Pána Ježíše, kde jsi a jak jsi na tom. Takže podstata, to je ta podstata, to je ten základ naší motivace. Motivace a základem je, kdo je Kristus a to, co on udělal, a ne, kdo jsem já a co jsem já udělal. A to si připomínejme a to si potřebujeme připomínat. Pořád, znova a znova. Nebo jinými slovy, jak jsem s Bohem a jak jsem vlastně spravedlivý před Bohem, to je tím to, co udělal Ježíš. Znovu a znovu se k tomu budeme vracet. Toho, který nepoznal hřích, učinil hříchem, abych já byl ospravedlněn. A to podstatné je, že moje poslušnost, moje dávání, moje vděčnost, moje milosrdenství, moje čistota, moje modlitba není podmínkou spasení, ale je důsledkem, je následkem spasení. Ještě jednou, že moje poslušnost, moje dávání, vděčnost, milosrdenství, čistota, modlitba, moje já nevím ještě co všechno, není podmínkou spasení, ale je následkem spasení. Všichni chceme být nějakým způsobem, že jo, rozpoznání, ocenění, je to normální, je to přirozené. Všichni chceme udělat dojem, ať už svým vystupováním, svými znalostmi, svým já nevím čím, nebo svými dary, ale to podstatné je motivace. To podstatné je motivace. Nastavení mého srdce, nastavení mé mysli. Protože to podstatné je, co vidí Bůh a na co se dívá Bůh. A to znamená, že musíš správné věci dělat správně. Ono je mnoho správných věcí, ale musíš je dělat správně. A o tom mluví právě ta 6. kapitola.
praktické věci, ke kterým se ještě dostaneme, dávání, modlitba, už jsem to vzpomínal, modlitba, motivace k věcem, to je to tím správným způsobem. Takže dávej bez fanfár. Ježíš chce, nás vyzývá, abychom dávali s čistým srdcem a s čistými motivy, které se líbí Bohu. A začíná já se ještě k tomu vrátím. Začíná ten první verš, dávejte si pozor, abyste nepředváděli své dobré skutky na odiv. Tam je to, dávejte si pozor, varujte se, to vždycky varuje, ukazuje na něco, jo, co je před námi, něco, co bude následovat, někde něco, na co narazíme, nějaké nebezpečí a odmítnutí toho uposlechnutí nebo takového varování je hloupé a zároveň nebezpečné. Tak nás také Ježíš varuje před hledáním obdivu. S cílem udělat dojem. Jenom když ten cíl je, že udělat dojem, tak to je to, co předtím... On neříká, že nemůžeš být obdivuhodný, že nemůžeš být obdivován, že nemůžeš být ten, který je úžasný a který je vzorem. To tak vůbec není. Protože my potřebujeme vzory. Potřebujeme se navzájem pozbuzovat. Nezakažuje dělat dobrodíní, které jsou částí a vyjádřením uctívání. Vždyť máme být světlem, máme být solí, máme být vidět, máme být světlem a solí pro ostatní. Ale znovu to, co máme být příkladem, můžeme mít vliv, ale jde o ten motiv, s kterým to děláme. To je to, na co Ježíš míří, na motivy. Dívá se na srdce. Prvé se dívá na srdce, to je to první, a teprve potom na ruce, které něco dělají nebo které nějakým způsobem mají nějakou akci. Takže jestliže tvým motivem je slyšet uznání a potlesk, tak už tím, a to je ta druhá věc, tak už tím získáváš svou odměnu. Ty už vlastně spotřebováváš tu odměnu, získáváš svou odměnu, ale tady. To pak je potom ještě dál. Říká vám, že už mají svou odměnu. Tady na zemi, ne v nebi. Ty už vlastně si tu odměnu vybíráš. A tady jsou Ježíšova slova absolutní. On říká, že každý, kdo dělá nějaké dobré skutky, a potrhuju dobré skutky, správné věci, proto, aby byl viděn nebo ceněn jinými, tak už má svoji odměnu. On si vlastně tu odměnu už konzumuje. Je to něco, co už vlastně dostává. A potom další verš. Když tedy dáváš chudým, nevytrubuj před sebou, jako to dělají pokrytci v synagogách a na ulicích, aby sklízeli chválu od lidí. Amen, říkám vám, že už mají svou odměnu. A tady je jedno slovíčko, které bych chtěl podtrhnout, a to je to slovíčko když. Tam není jestli dáváš, nebo jestli se rozhodneš, ale tam je to slovíčko když dáváš. Takže tam není o tom, jestli budu, nebo jestli k tomu nějak dospěju, ale když dáváš. Čili není to o tom, jestli nějakým způsobem k tomu musím dojít, ale když dáváš. Možná si říkáš, jako když tak vyjdu, tak jak to mám dělat. Ale tady Pán Ježíš nedává na výběr. A ono také platí, že pravděpodobně nejsme nikdy dostatečně chudí na to, abychom nemohli dát. A když s tím zápasíš, tak vlastně se podívej, pravděpodobně je kolem tebe někdo, kdo zápasí ještě víc. A komu můžeš pomoct. A ta otázka, kterou tady Ježíš dává v celém tom oddílu, je proč. Proč to děláš? Proč děláš to, co děláš? Proč děláš to, co děláš? A znovu je důležité vidět, že Ježíš nezakazuje nějaké dobrodění nebo dary na veřejnosti. Ale nechce, abychom to dělali jenom proto, abychom na sebe upozorňovali. Ať už je to cokoliv.
dal jsem tomu správná věc, ať už je to jakákoliv správná věc, abychom jenom na sebe upozorňovali. V tomto případě totiž nedáváš, ještě si to trošku srmě, nedáváš, ale vlastně kupuješ. Kupuješ si tu přízeň, kupuješ si ten obdiv, kupuješ si to, ten potlesk. Takže zvažme to, jaká je naše motivace, jaká je naše odměna, znovu k čemu míříme. A další verš, raději, když dáváš chudým, ať tvá levice neví, co dělá pravice. Ať tvá levice neví, co dělá tvá pravice. Tak dobře, bez fanfár, pokřiku, nebudu o tom nějak vytrubovat, nějak něco řešit, ale taková jako fotka na Facebooku nebo někde na YouTube taky by nebylo špatné, že jo? Že takhle dáváš, že tady, ano, tady jsem, tady dávám to takhle. To je zase asi to, co chce tady Pán Ježíš říct. Abychom to nějakým způsobem nepřeháněli zase na tuto stranu. Takže odměnu dostaneš. To je ten poslední verš. Aby tvá almužna, nebo tvé dobrodiní, nebo tvůj dar, nebo tvůj dobrý skotek zůstane v skrytu. A tvůj otec, který vidí skrytu, tě odmění. Takže co s tím dál? Co fakt to znamená, že nesmím, nebo vůbec bych o tom neměl mluvit, nebo vůbec jako ani se o tom nezmiňovat nikde. Dneska jsme mluvili o financích. Ne, tak to není. Skutky 2, vzpomeňte si, na začátku popisují, jak prodávali své majetky, rozdělovali. O kousek dál, Barnabáš prodal svoje pole, přinesl to apoštolům. Ve Starém zákoně, v Numeri, je tam přesný popis, seznam jmén a přesně, co dali na stavbu stánku. O kousek později, o chvíli později v Paralipomenon je také seznam, co dávali předáci Izraele, co dali na stavbu chrámu. Přesné popisy, s přesně zaznamenaným seznamem, co všechno tam dali. A to je, co tím chci říct, je to zapsané, potřebujeme příklady. Potřebujeme vědět, že dáváme, potřebujeme vědět, že i naši vedoucí, nebo kámoši, nebo ti, kteří jsou vedle nás, že dávají. Nemusíme vědět kolik, nebo ani bychom neměli. A to vůbec nejde o tu absolutní částku, jde o ten podíl, o ta procenta, která jsme se rozhodli a jak, nějakým způsobem, jak to řešíme. Takže to klíčové je proč. Proč to děláš a proč děláš to, co děláš. A úplně jednoduše, když něco plánuješ nebo začínáš, ujisti se, z jakého motivu to děláš. Co je v tvém srdci. Co je tím motorem, nebo co je tím, proč to děláš. Takže na čem skutečně záleží, nejsou ty jednotlivé činy, ale ten svůj, jak jsem nastavený, ta moje motivace, ten systém, nebo ten motor, který vlastně to ve mně působí. Proč to tak je? A znovu ta věta, poslušnost není podmínkou spasení, ale následkem. A teď tu větu můžeme si opakovat pro mnoho a mnoho dalších. Vděčnost není podmínkou spasení. Milosrdenství není podmínkou spasení, ale následkem. Láska není podmínkou spasení, ale následkem. Moje tichost. Moje radost. Moje pokora. Takže co může být a k čemu nás to vede? I z hlediska té motivace, když si dáme dohromady ty základy evangelia, to, co vlastně je pro mě základem, to, co je základem pro moji službu, pro moji víru, pro můj život, že to je Pán Ježíš a to, co udělal, ne to, co jsem já a co já jsem udělal. To nás vede k vděčnosti. A já jsem si vzpomněl, přátelé, na ruštinu, nevím, jestli ještě někdo tady umí rusky, já toho moc si nepamatuju, ale pamatuju si jedno přísloví. To je zázrakem, jo, znovu, jako po těch letech. Přeložte to někdo, jestli to ještě někdo umíte. Člověk bagatý je kakda u něho děnky, ili kakda je mu chvátit. Dej mikrofon.
Člověk není bohatý tehdy, když má peníze. Ili kdy je mu chvátit. Ale tehdy, kdy umí chválit? Ne, když mu stačí. Když mu stačí. Tak půlku, jo, půlku si dala dohromady. Takže člověk není bohatý, když má peníze, ale když mu stačí. Když mu stačí. A to je vděčnost, jo? Protože vděčnost nás vede od toho, co nemáme, nás vede k Bohu. Vděčnost nás vede od toho, co nemáme a vede nás k Bohu. A to můžeme aplikovat i znovu na ten šílený vzorec, protože tam ten základ a to, co nám stačí, je to, co je Ježíš a to, co on udělal. A to nám stačí. Tam už nemusíme nic nějak vymýšlet. A teď konkrétně i z hlediska dávání jako takovou možná inspiraci, akci. My jsme se s Hankou už dávno, nebo úplně kdysi dávno, nebo na začátku rozhodli, že skutečně budeme dávat. Budeme dávat 10%. A drželi jsme to i v dobách různých a nejrůznějších, i kdy to nebylo úplně třeba super, ale nikdy jsme neměli nějaký problém. A to patří církvi. Takhle jsme to prostě prožili, cítili. Toto patří církvi. O tom rozhoduje církev, co s těmito penězi bude. To nejsou moje. O tom rozhoduje církev. A pokud jsme se rozhodli dávat něco víc nebo něco navíc, tak už to bylo nad těchto 10%. A třeba to bylo i víc, jo? To už je jedno. Ale za principem toto je to, co patří církvi. O tom rozhoduje církev. A jestli něco jinak nebo něco navíc, tak to bylo skutečně navíc. Takže už závěrem, když nevíš, nebo si nejsi jistý, já to ještě přeskáču, když si nejsi jistý nebo nevíš, co je tvojí motivací, ať už prodávání, poslušnost, milosrdenství, lásku, čistotu, tak se podívej na svoji motivaci, jestli je to skutečně zevnitř, anebo jestli je to nějaká vnější motivace, anebo úplně konkrétně zpátky k testovce, jestli ji máš dát nebo nemáš. Anebo naopak, jestli to je velký balík peněz a ty se teď rozhoduješ, tak mezi těmi mnoha příležitostmi do Afriky, tam on jde kámošovi, někomu potřebnému, tak se podívej na svoji motivaci. Možná si na chvíli sedni a podívej se znovu na ten vzorec a trošku ho rozpleť. Dosaď si tam ty jednoduché, ty základy evangelia. A co ti potom z toho vyjde? Takže jednoduché evangelium. A když děláš správné věci, tak je dělej správně. A my už teďka můžeme říct, když děláš správné věci, tak je děláš správně. Pane Ježíši, já moc tě prosím za to, aby naše motivy, naše srdce bylo čisté před tebou. Já vím, že jsme poškození a pošpinění, že jsme pořád hříšní, ale v tobě nalezáme čistotu a máme čistotu a odpuštění a jsme před tebou spravedliví. Tak tě prosím, abychom takto také šli a vykročili dál. Amen. A ještě jednou mimochodem, víte, jak to vyjde? Kolik to je? Když to zaokrouhlíte? 60.